Je to práce, která nám dělá radost, kdy nám přicházejí miminka na svět a my se snažíme jim příjemně ten start do života. Děti mají ten život před sebou a myslím, že i ty rodiče to tak vnímají, že tím, že jsme tady, takže jim dáváme naději, že ty děti jako mají šanci přežít a mají šanci žít dobrý život. Je to opravdu zázrak, že vlastně tak extrémně maličky dětičky zvládnou přežít. Že zvládnou se vyrovnat s tím vším, co vlastně je čeká. Ne vždycky všechno to, co se tady uděje, jenom radost. Bohužel prostě někdy to není tak jako úplně radostné, takže pak je to ten smutek. Pro nás velkou spruhou je vždycky i ten návrat pak těch dětí, když je už propustíme domů a vrátí se. Dost často se maminky vrací, přijdou nám děti ukázat, pak už děti přijdou po svých a máme pravidelné setkání vlastně každý rok na podzim, kdy se vídáme s rodičema, s dětičkama. Je to moc milý. Pro rodiče i pro nás by bylo největší přání zdraví všech dětiček. Když už se narodí nedonošený, tak aby ten start zvládli a nebyli nemocní.